Naším největším veřejným nepřítelem jsou drogy. S kartely se vedla řada válek. Musíme s hrozbou drog skoncovat. Vždy, když někdo zkoušel krizi zastavit, zatýkalo se, střežili se hranice a tekla krev. Válka s drogami skončila naprostým fiaskem. Co to všechno stálo? Promluvíme si s klíčovými hráči, ponoříme se hlouběji do zásadních okamžiků tohoto stále probíhajícího konfliktu. Nový seriál Svět narkotik. Každé pondělí ve 23 hodin na National Geographic.